Rebelion, rebelanti a rebelantky, vítá vás po milionoch rokoch Draplavý Dark u takého menšího vlogu, random shitu, random vlogu, já nevím, jak bych to nazval, to je jedno, prostě dostal jsem nutkání a mám příležitost, že jsem momentálně na baráku sám, tak se vám trošku takto ohlásit. Vítá vás Draplavý Dark a vítá vás Draplavý Dark z Belgicka, bože, už je to asi měsíce něco, co jsem něco nenatáčal, alebo něco takto. Jak se máte, rebelanti, co nového, jak žijete? Já tu ťažko dru zarábiam money, rusty funny. Pofajčuju si to akorát ve fajčárke na baráku. Samozřejmě fajče, děžko ti zdraviu. A vy to bylo len také šitové, že vám tady budu kecat něco a také to teda párny. Tak vám ukážu. Tak trošku jsou ještě zajebaný odlazaní, to jsem žral, ty kokos, žrat nevím. Jak se máte, rebelanti, fakt pochválte se mi do komentáru, co máte nového. Já si celkom, ne že žiju, ale vždycky to je 3 týdny, alebo kolko jsou v Belgicku, tak ťažko pracuju, makám a dru, abych něco zarobil tady, aby se mi to nějak opletilo. Takže můžu vám tady takto ukázat náš krásný baráček, na kterém ještě momentálně bývám. Tady je krásné Belgicko. Tak trošku vám iba ukážu, aby se nepovídalo, že vám nic neukážu, ale můj draplavý ksi. Je tu výjimečně za ty minulé 3 týdny a tento týden, co jsou tady, tak je tu výjimečně krásně. Jasno, slunečko nám svící. Trávníček, roste ty kokos ve velkém, krásný zelený, úplně tu je krásně. A no, tak to asi ne, by vás slunko zbytečně oslepovalo. A říkám, já si tu pomáločky žiju, rozmýšlám, že včel jak půjdu po 2-3 týdnech dom na Slovensko zpátky, takže bych možná spáchal nějaký stream, samozřejmě, kdyby byl zájem, kdybyste měli zájem, rebelanti. A nevím, co nového, já ani pomáli nevím o nějakém YouTube světě, protože cez týdeň nemám čas a cez víkend co rád, že si můžu nějak odpočinout. Takže, co nového, pochválte se mi vy, já se vám takto chválím trošku z Belgicka. Když jste chceli nějak extrémně něco vidět ještě, tak samozřejmě pište do komentáru, budu len a len rád, když to něco bude tak po mě chcet, abych vám třeba ukázal, keď bude ta možnost. Já se teda z tohoto krátkého random logiku budu s váma loučit. Majte se krásně, píšte básně, rebelanti, užívajte si zbytek dňa a welcome to the Belgian! Čauky, mělky, rebelanti! Ňau!